Díky za 9 měsíců, Cortix, vítej. Hele lidi, mám pro vás špatnou zprávu. Pro všechny. Pro všechny mám velmi, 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 velmi nepříjemnou zprávu a myslím, že ne všichni z toho budete nadšení. A jestli mě to přeruší telefonát, že mi dovezli teď krabičky, tak budu tak nachcanej, že se pochčím. Tak lidi, poslouchejte dobře, jo? Pěkně se usaďte. Je neděle. Tak poslouchejte, a počkejte, já k tomu najdu ten článek, abych měl důkazy. Já musím mít důkazy. Tak čekej. Oni to smazali. Oni to smazali, aby nebyly důkazy! To jsou zmrdi! Čekej! Hochu, oni to smazali! August. January, February, March. Mám to. Mám to. Hoši. Poslouchejte, jsme nejvíc v prdeli. Jsme všichni nejvíc v prdeli. Kajenko, díky za 5 měsíců. Cortixi, vítej, lidi jste hodný. Poslouchejte, sedněte si, ochu, to je psycho. Ty pičo, já nevím, jak to mám říct. Lidi, když jsem byl malej kluk, vydrž, mikrofon, co je s ním? Nic má, funguje, vy piče. Když mi takhle budete trojit, tak to vypnu a Petr piči. No já myslím, že jde ten mikrofon, teď jste to pochopili, ne? Docela. Ticho, poslouchej. Lidi, když jsem byl malej. Jo, Kajlovi prachy. Čau chlapáku, čau Ondraku, chtěl jsem si něco objednat z La Bazeranty, a počkej. Lidi, když jsem byl malej, před barákem jsme dělali takovou speciální věc s kámošema. Bylo to trošku debilní, ale dělali jsme to. Ne jako, že jsme to dělali, ale dělali jsme to, co jsme ti chci říct teď. Před barákem byl kanál. Takový normální. Není to nic s klaunem. Protože z toho filmu teďka budou zase všude klauní, vole. Ale byly tam kanály. No mají před barákem, na sídlišti, hodně kanálů, všelijaký kanály, divný víka, díry do neznáma. To mají i vaše přítelkyně některý. Ale proto tady dneska nejsem až. V těch kanálech bývaly pavučiny, pro nás to bylo strašně zajímavé, protože jsme říkali, co je těma pavučinama. Už mi píše 10 minut, za chvíli tady bude kurýr. Tak jsme chytali kobylky, já jsem se bál chytat kobylky. Protože jsem se bál, že mi to kousne, upadne mi ruka, nebo ze mě bude kobylkomen. A budu taková zelená kundovina, ne hůlka, ale budu pojebaná kobylka, která naráží do balkónu, lítá domů rodinám a ty mě pak rozštípou. Ty pičo, to jsem nečekal v tom songu, takový seřvák. Trošku jsem se lekl, ale pokračuju dál. Normálně jsme házeli kobylky do těch kanálů. Bylo nám to jedno, nebylo nám jich líto, byli jsme trošku psycho. Bylo nám to asi trošku uprdele. Co jsme trošku zmrdí, což je mi trošku líto teď, když se nad tím zamyslím. Ale co jsem zjistil, je, že když jsme hoši chytali křižáky, tak byli takhle velký, měli velkou prdel, něco jak tvoje stará. Hnusná velká prdel. Něco jak tvoje stará. Ne, promiň. Já starou nemám, takže vlastně seš na tom mnohem líp. A nedávno, lidi, bych vám chtěl říct, že se strašně bojím pavouku. Pavouci jsou neskutečně nebezpeční tvorové. Jsou i prospěšní. Ale ne, když tě kousne a nebude s tebe Spider-Man. Bude s tebe týpek úplně na sračku, který ho zajebal takovýhle pavouk. Lidi. Stalo se něco, na co si musíte všichni dát bacha. Doufám, že tady nejsou arachnofobici, protože vám teď řeknu něco, co nechcete vědět. Pavouků je tisíce druhů. Neskutečný. Jsou pavouci, kteří vám nic neudělají. Jsou pavouci takhle malí, kteří vás kousnou a umřeš. Nebo ti upadne a zčerná ruka, kámo. Víte, že ve spánku některý pavouci vám vlezou do úst, můžou vám naklást vajíčka do uší, potom vás bude svrbět ucho celý den. Celý den vás bude svrbět a až si budete drbat večer, tak vylezou pryč ty pavouci, ani nebudete vědět, že tam byli. Ale to není ten problém. Dámy a pánové, existuje pavouk, jmenuje se Černá vdova. Je to takhle malý černý pavouk, který když tě kousne, tak máš díru v ruce, jak kdyby ti trefila dvouhlavňová brokovnica. Ty pavouci v Česku nejsou, nebo řekněme líp,
nebyli. Protože nějaká banda debilů dopustila, že s nějakýma laserama přicestovali do Česka černý vdovy a rozutekli se. Našel jsem článek, kde je napsaný, že se rozutekli, ale neměli by přežít do zimu. Nežijou tady, takže by měli nepřežít zimu, hoši. A nějakým kriplům to přijelo v bednách a utekli nejvíc černých vdov. Takže jestli uvidíte černýho pavouka doma, hoši, metejte do kundy. Nebo jdem do píče. Stěhujem se do jiného vesmíru. Zapálíme to tady. Protože jinak nevím, co mám dělat. Píšou, že jsou mrtví. V tomhle článku píšou, že jsou mrtví. Tady píšou, že jim utekli, ale můžou tady bejt, protože jim utekli nějaký. Takže těm borcům utekli jeden z nejjedovatějších pavouků na světě, který se tady naprcá a bude jich tady milion. Ještě si tady zvyknou, vyvinou se v něco horšího, vole. Co když se vyvinou, že tady přežijou tu zimu, ochu. Co když se nějak upgradujou. A je to smrtelně jedovatý pavouk. Není to pavouk, který tě kousne a odchází. To je pavouk, který tě kousne a odcházíš ty. Klobása, Gebler, díky za sub. Lukasi, díky za sub, hoši, vítejte. Takže hoši, jestli dostanou level up. Černá vdova je smrtelně jedovatá. Jed mladého jedince fakt dospělého člověka zabít nemůže. Způsobí mu jen zdravotní komplikace. Tak to je v pohu! Tak to se vlastně vůbec nebojím, no. Prý... Týpek, jako zasmál bych se tomu, ale bydlím hned vedle, takže mi to zas tak z nichu nepřijde. Ty pičo, kde to je? Hoši, musím zjistit, kde se to stalo. Jestli tam bydlím blízko toho, odcházím. Jdu to zjistit, hochu, kde se to stalo. Kde jim to přišlo? Z beden do skladu vědeckého centra. Jaký centrum? Praha Západ. Dolní Břežany. Zdrhejme. Dolní Břežany, borci. Praha Západ, zdrhejte, pičo. Já jsem taky skoro Praha Západ. To si děláš prdel. Dnes tak už tady je na pampeliškách. Hochu. Takže, co jsem četl o tom pavoukovi, já vám ho ukážu, jak ten pavouk vypadá, hoši. Já vám ukážu, jak to vypadá. Za chvíli mi přijde to jídlo, tak pro ně jenom skočím. Doufám, že potkám pavouka po cestě. Sleduj, tohle je největší blázen. Hoši, tohle je největší blázen. Sledujte, hochu, sledujte. Čekuj to. To vypadá fakt jak ze Spidermana. Ten pičů si to dá na ruku. A bude nejvíc pochcanej. Tady ten borec má nejvíc zkušeností, ochu. Borec si to dá na ruku, doma je na sebevraha. Čekuj toho, tady má sebevražda. Čekuj, doma je sebevražda. Tady ten malej pavouk je největší sebevražda. Čekuj. To je piča, ochu, to je piča. To je kokot. To je kokot, urinaliku, čau chlape. Ty pičo, dívej, kámo, teď by ho kousl! Kevina, Original Redhead, díky za 2 měsíce, Dave, díky za 11 měsíců, jak se máš? Posílem tebe a Pindourovi pusu, Dave. Díky moc, chlape, hej, hoši, tenhle, hej, to fakt není prdel, on ten pavouk vypadá malej, hoši, tohle je nejvíc nebezpečný, tohle je fakt sebevražda. Čekuj to, jak se bojí, ten týpek měl na ruce už všechny možný kundoviny, ale tohle ti říkám, že je ze strany. Thread of web. Pičo, kdyby ho kousl. She's becoming secure. Už kdyby ho kousl, to si nedovedete představit, jochu. To je debil. To je debil, jestli uvidíte takovýhle pavouka, metej do piče, zapal všechno. Čekuj, on se mu schová pod prst, to bych se normálně zechcal, on se mu schová pod prst. Čekuj to, on zaleze pod prst a bude, že se bude posranej, sleduj. Because I'm not applying any pressure to... its body. Ooh, no, chudy by ho fakt kousl. Ej, hoši, musíte si uvědomit, že to není prdel tohle. Tohle fakt není prdel, tenhle pavouk. To není nějaká Johana, hoši, musíte si uvědomit, že by ho tohle kouslo, tak nechceš. Čekuj. And as long teď se schová za palec. As I don't apply pressure, hopefully she will stay calm and I will not be bitten. Alright, she feels very comfortable right there. Tam se cítí dobře. And the edge of my thumb, I'm gonna keep my hand incredibly still.
teď se nesmí hejbot, kámo. Všimli jste si, že můj hlas se změnil, protože začal šeptat, protože kdyby zvedl trochu hlas, tak ten pavouk ho kousne uchu. Teď to myslím. Because she is right on the edge of my thumb. Teď to říkal. You see that? She feels hidden right there. She's comfortable. She's in the crevice of my thumb. And without me talking real loudly next to her, she's just thinking, okay, I'm hidden. Ty pičo, dívej se, to by úplně utl! Ten pavouk by úplně sestřelil! Right back in the web, nothing to fear. Poslední video před smrtí, nemáte se čeho bát. Ne, pardon. Now, I would never recommend that you go out and try to pick up a black widow. If you see a black widow outside of your house, jestli uvidíte černou vdovu, remember, these arachnids are eating the pest insects that are out there. It could be mosquitoes, could be moths, whatever it is, the spider has no interest in biting you. Mike567cz, díky za návistě, Joši, já to nemůžu tady ani ukázat, napište si, já to nemůžu vám ukázat, jo? Napište si do Google, Hoši, black widow bite. Bleck vidov byte. Až uvidíte ten prst toho týpka v třetím řádku, tak pochopíte, jak to asi bolí. To musí tak bolet. Lidi, napište to tam. Black vidov byte. Napiš to do Google a řekni mi, chceš mít tohle... Zvoní. To asi ne, mě vždycky volá. Dívka v nesnázích, děkuju za 11 měsíců, kundibádi, zdravím vás. Hu, podívejte se na to. Podívejte se na to, borci. Co? Co na to říkáte? Vidíte to? Viděli jste to? To není fake. To není fake, já jsem viděl, jak týpkovi normálně vytahovali, kámo. Z těla něco jak lano. A tomu tam udělal ten pavouk, hoši. To není fake. To není, dejte to na YouTube. Dejte to na YouTube, ochu, tam je to normálně v pohybu. Dej to tam, tam to normálně výha, týpkovi vyndávají z těla, hochu, běžte se na to podívat. Takže jestli uvidíte takovýhle pavouka, metejte do těžký prdele, hochu.